Všimli jsme si, že vás naše redakční top baví, a tak jsme se rozhodli udělat ještě jedno. Když už jsme se podívali zpátky na minulý rok, možná by se hodilo dívat se i druhým směrem, do budoucnosti, kde nás čekají další hry, na které se vážně hodně těšíme. A proto se dnes spolu podíváme na top našich nejočekávanějších her roku 2021. Sponzorem Indiana je CZC.cz, dvojka na online trhu s elektronikou, která nabízí kompletní výbavičku pro gamery. Třeba tenhle parádní kousek. CZC.cz. Když jsem poprvé hrál The Legend of Zelda Breath of the Wild, byla to zároveň moje první hra z této série. Nicméně, i když je příběh zajímavý a postupně vás vtahuje více a více do děje, hlavním zaměřením Breath of the Wild je volnost. Platí zde totiž to zlaté pravidlo, že když vás něco napadne, tak to většinou jde. Chcete nepříteli sebrat koně přímo z pod noh, odpálit ho vlastním výbočným barelem, vylézt na nejvyšší horu v Hyrule nebo klidně i létat na Guardianovi? Můžete. A přesně to je na Zeldě skvělé. Na této volnosti je postavena celá hra a exploraci a bojový systém jako zde, tak jinde nenajdete. Po tomhle už vám prostě žádná jiná hra nebude připadat dost dobrá. Je snad potřeba ještě nějaký důvod, proč se těším na pokračování. Když jsem poprvé odhaloval příběh řeckých bohů a samotného Kratose, byl jsem ohromen převážně samotnou mytologií. Bojovat s bohy pro mě bylo něco epického. Když po letech proběhl restart série a Kratos se přesunul z Řecka na sever, byl jsem naprosto uchvácen. Příběh se mi líbil mnohem více a celkově chování Kratose za mě bylo lepší. Užíval jsem si soubojový systém, severskou mytologii a nádherné grafické zpracování. No a když se objevil teaser na God of War Ragnarok, skákal jsem radostí. Nemohu se dočkat, co pokračování přinese. Pokud teda tento rok skutečně vyjde, když jsou odklady aktuálně trendem. Tak uvidíme. Arkham série přinesla mnoho novinek, ale vždycky mi v podobných hrách chyběla možnost vyčistit město od největší spodiny spolu s kamarády. Gotham Knights proto přináší něco, co zde chybilo. Marvel's Avengers z pochopitelných důvodů nepočítám. Hra je pořád temná, jenže přibylo pár vizuálních drobností, které silně evokují komiksové zpracování. Do toho zde máme pořádné vylepšování vybavení a 4 postavy s unikátními schopnostmi. Jako ano, můžeme hrát za Red Hooda, který se může teleportovat, ale novodobá Batgirl je zkrátka jasná volba. A asi nemusím ani vysvětlovat proč. Letošní rok má být velmi štědrý na nejrůznější hororové hry, ale já osobně se nejvíc těším na nový přírůstek do rodiny Five Nights at Freddy's s pod názvem Security Breach. Jak je u Scotta Cawthona zvykem, o hře samotné zatím nic moc nevíme, ale v trailerech byly ukázáni úplně noví animatronici, živé dětské postavy a hlavně obří prostory rádoby nákupního centra, takže to rozhodně vypadá, že se můžeme těšit na pořádnou várku překvapení a děsivých momentů. Most people think time is like a river. Princ Perzie ulehl ke spánku už před mnoha lety. Od té doby jsem napětě čekal na chvíli, kdy o sobě tato série konečně dá znovu vědět. A stalo se. Nového dílu se sice bohužel nedočkáme, avšak není třeba smutnit. Indická pobočka Ubisoftu nám totiž přinese remake Písku času, které odstartovaly novodobá princova dobrodružství a mezi hráči si vybudovali kultovní pověst. Navzdory tomu, že se odhalení remakeu neobešlo bez kritiky, která se týkala zejména vizu, se jej už nemohu dočkat. Těším se na to, až budu znovu pobíhat po zdech, bojovat proti písečným monstrům a ohánět se bájnou dýkou času. A také na to, až to společně s Farah pořádně nandám proradnému vezírovi. Ačkoliv se o Ghostwire Tokyo zatím převážně mlčí, už těch několik ukázek jasně mluví o kvalitách téhle hry. Akční dobrodružná hororovka o vyhánění duchu ve vylidněném Tokiu od tvůrců do Evil Within? Hell yes! I když může tenhle projekt otce série Resident Evil na první pohled evokovat trochu střeštěnou kombinaci střílečky a mlátičky, tak no, pointa je, že já si prostě nestěžuju. H
Hlavní postava uvězněná v časové smyčce sice není nic nového, ale ve spojení se studiem, jako je Arkane Studios, může jít o pěkný nářez. Z toho, co jsme již mohli vidět, nás čeká pestrý arzenál zbraní a schopností, které se nesou v duchu podobném předešlým hrám od Arkane. Takže ve shrnutí půjde o bláznivou střílečku plnou teleportů, zpomalování času a explozí. Během této smyčky máte za úkol zabít několik cílů, ale čas na to zkrátka nemáte. Připravte se tak na plánování různých zkratek a zabíjení dvou much jednou ranou. Monster Hunter Rise. Porovnání s Monster Hunter World se těžko vyhýbá a někteří lidé by si mohli říkat, že Rise prostě nevypadá tak dobře. Ale já nesouhlasím. Rise vypadá naprosto úžasně a vrací se zpátky k trochu více klasické grafice a hratelnosti, ale na Switchi vypadá prostě skvěle. Nemůžu se dočkat, až porazím pár dalších monster, nazbírám tuny materiálu a budu se dál vylepšovat, abych byl ještě silnější a mohl si troufnout na větší a silnější oponenty. Monster Hunter Rise má rozhodně co nabídnout a už se nemůžu dočkat. Král sandboxu je mrtev, ať žije nový král. To si snad budeme moci říci, pokud Hytale doopravdy vyjde. Pokud jste o hře ještě neslyšeli, tak pravděpodobně z prvního pohledu chápete, že vývojáři z Hypixel Studios se lehonce inspirovali u Minecraftu. Pracují ovšem na svém vlastním engineu a již od samotného začátku ke hře dostanete editační nástroje, jenž vám pomohou s tvorbou vlastních NPC, mechanik i kouzelných světů. Myslíš, že si konečně budeme moct postavit Mordavius Quest for Glory 4? Rozhodnopádně. Vývojáři myslí na dobrodruhou, tvorcov aj fanušikov multiplayeru. Okrem oficiálnych serverov totiž plne podporujú aj užívateľské a komunitné servery. Na rok 2021 jsem měl jasného favorita hned od té doby, co jsem poprvé viděl trailer na titul Kena Bridge of Spirits od studia Emberlab. Prostě mě nemohla nezaujmout naprosto kouzelná grafika, která dá vyniknout zajímavému světu, jehož prozkoumávání se nemůžu dočkat. A pokud mi k tomu dáte rychlý soubojový systém, díky kterému si vychutnáme, což z traileru hádám, že budou působivé boss fighty, tak si opravdu nemám na co stěžovat. Studio Emberlab mám navíc velmi rád díky jejich skvělému fanouškovskému filmu Majora's Mask Terrible Fate, takže věřím, že můj favorit na tento rok je v opravdu dobrých, talentovaných rukou. Když jsem poprvé viděla na své vlastní oči rozlehlý svět Horizon Zero Dawn, věděla jsem, že v téhle hře strávím hodiny, kterých nebudu litovat. A tak se taky stalo. Postapokalyptický svět, který vybočoval z řad klasických temných scénářů, jsem si okamžitě zamilovala. Stejně jako nevšední vyprávění a chvilky, kdy jsem se z Aloy musela postavit řadě mechanických strojů. Co tedy myslíte, že mi prolétlo hlavou, když jsem viděla první ukázku ze hry Horizon Forbidden West? Pokračování této akční adventury, ve které musíme zjistit, odkud se bere nebezpečný mor, který ničí všechno kolem sebe, bude zkrátka hrou, která mi vezme hodiny a hodiny času, kterých ale litovat nebudu. Alespoň v to pevně věřím. Těším se na spoustu her. Mnohé kousky si vybrali kolegové, ale já mám v zásadě ještě jeden. Jako příznivec simulací jsem zvědav na letošní Farming Simulator. Tvůrci si vzali rok navíc, aby mohli využít nové technologie a dohodnout další licence. Doufám, že se zážitek z farmaření posune na novou úroveň a já v něm budu stovky hodin obdělávat pole a starat se o dobytek. My vám moc děkujeme, že jste se na toto video podívali a snad se vám líbilo. Budeme rádi za každý like, komentář, sdílení i odběr a příště se uvidíme u dalšího Top 5.